Sounáležitost regionu Podluží jasně ukázala, že si lidé navzájem dokáží pomoci. Příměstský tábor pro děti z postižených obcí je toho důkazem. Hned po tom, co se odehrály ty nešťastné události s tornádem, se sešel mikroregion Podluží s tím, jak danému území pomoct, a přizvali mě k tomu. Jsem velmi ráda, já takovéto věci, pomoc starostům, to je moje samozřejmě priorita. Starostové a občané jsou to, o které se chci nejvíc starat, a tam vlastně se dostavila paní psycholožka Vlková s tím, co bude s dětmi o prázdninách, když rodiče budou muset pracovat. To byl dotaz přímo na mě, protože já co roky organizuji tábory, tak jediné, co mě mohlo napadnout a napadlo, pojďme do organizace volného času dětí tak, abychom ulevili rodičům. Starostové nabídli, hlavně starosta Prušánky a starosta Lanžota, okamžitě prostory svých škol, svých kuchyní, takže zázemí jsme měli, a o program a o organizaci celého tábora už se pak umíme postarat, protože jako scout jsem těch táborů organizovala hodně. Je ještě nějaká možnost, jak pomoci? Musíme dál pomáhat, a hlavně já třeba teďka, když už jsem se do toho dostala tak moc s těmi dětmi, tak my už sledujeme nejenom ty prázdniny, ale jak to bude vypadat po zahájení školního roku. A už nyní připravujeme náhradní prostory, pokusíme se pomoct zase se zabezpečením pro rodiny, aby ty děti byly do těch náhradních prostor dopraveny, aby měli tam jídlo, a zkusíme se postarat i o to, aby v těch náhradních prostorách bylo i vybavení. A od samého začátku jsme vlastně měli takovou trošku jistotu, že se můžeme do té akce pustit proto, že když jsem podala žádost na nadační fond manželů Komárkových, okamžitě jsem dostala odpověď, že ano, že můžu počítat s jejich finanční podporou. Podobně se mě vyjádřil i Jihomoravský kraj. Můžu počítat s jejich podporou, a těch finančních prostředků se nakonec sešlo dost, a já si myslím, že to byl ten impuls, kdy jsme si my mohli dovolit okamžitě rozběhnout pro jakékoliv množství dětí tento tábor. A tak se nám tady děti pohybují od těch 40 do stovky. Region Podluží prakticky téměř i hned po té tragédii v postižených obcích, tak jsem svolal radu starostů i současně s Hronínskem, kde jsme zasedli bezprostředně pár dní potom, vlastně po víkendu, a dostali jsme nabídku uspořádat příměstské tábory pro ty děti těch postižených obcích. To jsme odsouhlasili, jsme velmi rádi, že se to ujela paní senátorka Anička Hubáčková s magistrou Alenou Vlkovou, ty děti z těch postižených obcích umístit do příměstských táborů, aby je odlehčili těm rodičům a těm mateřským školám, stejně tak vlastně v létě ty mateřské školy, ať už tady v Bohanovicích, v Prušánkách nebo v Lanžotě, pomáhají těm obcím, nebo respektive těm rodinám nebo těm školám v těch postižených obcích, a já jsem za to opravdu velmi rád. Lanžot se už od začátku zapojil s pomocí, s dodávkou obědů pro obyvatele i dobrovolníky, kteří pomáhali zase dávat všechno dohromady u těch postižených obcí. No a teď v této fázi, kdy už to potom běží dál, tak zase Lanžot přebírá štafetu a pomáhá zase s tím zázemím pro zajištění volnočasových aktivit pro děti, právě těch rodičů, kteří potřebují zvelebit a zpátky dát dohromady celou obec. My jsme vlastně zaštítili nebo dali zázemí pro děti z mateřských školek ze všech těch tří obcí. Mikulčice k nám vlastně jezdili už od července a potom se přidali děti ještě z Rušek a z Moravské Nové Vsi. Jak si to rodiče a hlavně děti pochvalují? Tak já, co jsem měla možnost, byla jsem se tady na ně dvakrát podívat, a tak jim tady chutnalo. Jeden chlapeček mě říkal, že když byla svíčková, tak si dala 4 knedle teda, což myslím, že celkem je výkon. No a líbí se jim tady zase i tady jiná zahrada, jiné hračky, tak zase si to mohli vlastně užít takto, a měli jsme to namyšlené organizačně tak, že každá ta obec měla jednu svoji třídu a svoje paní učitelky. Tady jde vidět vlastně taková ta moravská sounáležitost. Myslíte si, že je důležitá?
je to velice důležité. A my vlastně to jsou vlastně ty naše dědiny, jak říkáme, že jsme v rámci toho regionu Podluží a máme tam vlastně rodiny, přátelé, takže nás to taky velice zasáhlo. My jsme tady shodou okolností v pondělí před tím tornádem v tom týdnu měli záplavy, taky to nebyla jednoduchá situace a tak mě taky jako starostku potěšilo, že nám volali i starostové z okolních obcí, nebo i takto lidé, s čím by nám mohli pomoct, takže vím, jak je to potřebné právě ta sounáležitost. A tak jsme rádi a říkáme, bude-li potřeba, s čím bychom mohli pomoct, tak rádi opravdu pomůžeme. My tady v oblasti fungujeme už mnoho let jako dobrovolný svazek obcí z Podluží a je nás 14, myslím, a během let tam prostě byla spousta takových námitek nebo z mnoha stran, jestli vůbec má smysl něco takového, jestli dobrovolné svazky obcí mají vůbec své místo na slunci. No a ejhle, najednou se ukázalo, že své místo na slunci má a že to má smysl, protože ta rychlost, s jakou jsme zareagovali právě jako svazek obcí, protože ty obce postižené tornádem jsou našimi členy, tedy až na výjimku jednu. Tam se ukázalo, jak rychle jsme dokázali reagovat. A my jsme se vlastně i hned během několika málo dní jsme se sešli jako region, dali jsme hlavy dohromady, včetně tady paní senátorky Hubáčkové a vymysleli jsme program pro děti, který měl pomoci a pomohl a pomáhá stále tomu, aby ty lidé, kteří mají teď spoustu práce, spoustu starostí, tak abychom jim nějakým způsobem pomohli v tom, že se jim postaráme o děti. Region Podluží se projevil výborně, právě tady se ukázala takhle narychlo a právě v té akčnosti a v té rychlosti, že my starostové tady těch obcí sdružených v tom regionu Podluží jsme se dali dohromady a ta sousedská výpomoc opravdu fungovala a bylo tam důležité, že to bylo rychle, akčně, okamžitě jsme se domluvili, okamžitě to fungovalo a právě tady v té schopnosti, to, jak jsme byli zvyklí komunikovat, tak teď se ukázala ta síla té komunikace a té okamžité reakce, protože tam to bylo potřeba právě reagovat okamžitě na tu vzniklou situaci a nehledě nejenom okamžitě, ale taky, jak říkal i kolega starosta z Lužíc, že ano, i ta doba té výpomoci bude ještě pokračovat a bude ta sousedská výpomoc bude ještě důležitější i v těch potom následných dobách, kdy si budeme potřeba pomáhat a podporovat. Takže v tom je ta síla toho regionu. Poděkování patří starostkám a starostům těchto obcích a skutečně hned, ať už někteří starostové jsme v rámci integrovaného systému dobrovolných hasičů, tak jsme přijeli hned na místo, pomáhali jsme, ale samozřejmě i ti ostatní starostové v obcích, ať už zasedali zastupitelstva, kde se schvalovala nějaká pomoc, jsou nejrůznější, probíhají benefiční koncerty, kde se vybírají peníze. Jsme za to velmi rádi všem občanům naší republiky a právě i v tomto ten region Podluží má sílu, že jsme dokázali okamžitě reagovat a nabídnout pomoc těm starostům a jsme připraveni pomáhat i nadále, až vlastně ta vlna té solidarity nebo té pomoci samozřejmě bude opadat po těch prázdninách, tak jsme připraveni pomáhat, ať už částečně finančně, protože ty částky, které jsme schopni alokovat my, tak nejsou takové, protože tam jsou škody v miliardové, ale i materiálně v rámci našich zaměstnanců, úředníků, takže jsme připraveni pomáhat a toto už prakticky probíhá. A jsme hrdí na to, že jsme Podlužáci a dokážeme se takto semknout a spolupracovat i v těchto těžkých chvílích.